Pěkný večer. Možná jste si poslední dobou říkali, že vás to v práci už nebaví, že by to chtělo změnu, nebo že do práce už vůbec chodit nechcete. No, tak se díváte správně, protože právě teď začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové královské hry. A když si u nás sadíte a vyhrajete, tak na práci už opravdu pomýšlet vůbec nemusíte. Ještě jednou vítejte a pojďme losovat. 80 míčků nám spadlo do losovacího osudí. Dnes je už 11. červnový den a ve studiu vítám státní dozor a notáře. A už také vidíme královské číslo 44, 12. Pokračujeme s číslem 74, 4, 71. Věřím, že také máte číslo 15. 3. 5. 16. A poslední políčko na prvním řádku patří číslu 22. Pojďme na druhý. 69. 76. 7. Šťastná sedmička. 29. 35. Dnes nechybí ani 32. 45. 75. 24 a poslední míček, respektive číslo 19. Věřím, že jste si vsadili i na hru Šance milion, protože i v ní hrajeme o zajímavé peníze. A začínáme promíchávat 60 míčků. Dobře víte, že nás zajímá 6 z nich. 163, 639. Čtvrteční losování končí, těšíme se na páteční. Pěkný večer.